Na celém širokém světě existuje množství mýtů, polopravd a pravd. Jedno z takových témat, které hýbe celým světem, jsou i nám všem dobře známí mimozemšťané a UFO, která se pohybují po celém světě jako záhadné objekty většinou diskovitého tvaru. Tyto fenomény se táhnou celou lidskou historií. Největší výskyt a pozorování těchto záhadných objektů a bytostí přišly ale až ve 20. století. Co se týče podivných bytostí spojovaných s fenoménem UFO, jimž už mnozí lidé neřeknou jinak než mimozemšťané, jsou spojovány převážně s únosy a různými odpornými pokusy na lidech nebo zabíjením a mrzačením dobytka. A tím se obloukem vracíme k už řečenému faktu, že nejvíc se začaly tyto bytosti veřejně probírat až ve 20. století. Druhů mimozemských humanoidů je prý podle různých svědeckých výpovědí a tradujících se příběhů mnoho. My se ale dnes budeme věnovat šedým malým, právě proto, že jsou nejvíce zmiňovanými bytostmi spojovanými s UFO. Šedí. Jsou označováni také jako Zeta Reticulans, Roswell Grace nebo Grace. A tito mimozemšťané prý mají na svědomí mnohé. Od únosů lidí do svých kosmických lodí, kterými nás mají navštěvovat, až k pokusům, jež na nás mají páchat a sledovat nás už od počátku věků. Jaký je jejich popis? Šediváci jsou založeni logicky a podle všeho fungují na základě animální snahy přežít. V mnoha případech jsou vůči lidem také emočně vnímaví. Jejich velikost se pohybuje podle svědeckých výpovědí od metru k něco málo pod metr a půl. Jejich barva kůže je světle šedá až hnědošedá. Někdy její odstín má namodralou nebo nazelenalou barvu. Šediváci prý odebírají lidem, stejně jako další tzv. Reptiliáni, životně důležité tekutiny a životní energii. Z toho důvodu lidé, kteří ať vědomně či nevědomně spolupracují s šediváky, mají implantáty nebo jsou naprogramováni, vypadají neživě, vysíleně, někdy působí, jako by neprožívali žádné emoce. Šediváci také prý nechovají žádné kladné emoce k lidské rase. Jejich základní program je sloužit sobě. Lidé jsou pro ně jacísi pokusní králíci a pozorovaný objekt. Mrzačení dobytka. Tento fenomén je celosvětovým problémem, který přetrvává dodnes a nikdy nebyl uspokojivě vyřešen. Zmrzačené a mrtvé kusy dobytka se na pastvinách nacházejí po celém světě dodnes a rozhodně nejsou na vině přirození predátoři. Úmrtí skotu jsou natolik podivná, že je lze v podstatě vysvětlit jen mimozemským útokem. Podívejme se teď na svědectví z úst farmáře Codyho Zimmermana z Oklahomy, který popsal, v jakém stavu našel svůj zmrzačený dobytek. Objevil jsem dvě mrtvá telata. Měla uříznuté jazyky a genitálie. Chyběla jim kopita, oči a také měla vyříznutá srdce, sdělil muž. Řezy byly velmi čisté, nic také nenaznačovalo, že by se zvířata bránila, dodal Zimmerman. V letošním roce byl počet takto zabitých zvířat celosvětově rekordní a právě zmiňovanou americkou Oklahomu zasáhla vlna podivných útoků na dobytek velmi citelně. Oklahomské policii chyběly navíc na místech činu jakékoliv stopy, které by přinášely alespoň trochu logické vysvětlení. Nebo očití svědci, kteří by alespoň trochu vysvětlili, co se na pastvinách dělo. Nikdo z místních nerozumí tomu, proč by si někdo dal tolik práce s něčím tak krutým. A kdo by vůbec měl žaludek na to, aby něco takového udělal? Všechna utýraná zvířata navíc byla vykrvená. Na místě činu se však pražádné stopy po krvi nenašly. Prostě záhada. Podle dohadů místních může jít o práci bytostí z jiné planety nebo o útok zvrhlých příznivců nějakého podivného kultu. První skupina tak může zkoumat zemskou faunu, druhá tak získá artefakty potřebné pro své rituály. Kolem šedivých ale panují i další velice mrazivé informace, či spíše legendy, chcete-li. Tajná dohoda z USA. Mimozemští návštěvníci prý využívají zemi jako zásobárnu biologického materiálu. Lidé
a mrzačení dobytka. Jsou velmi telepatičtí. Nesnaží se prý přitom náš svět dobít a okupovat. Šedivákům ze Zety Retikuly údajně stačí, aby nás mentálně ovládali. Tyto různé druhy šediváků jsou členy sítě, která je typem volné aliance, jež slouží společným záměrům a cílům. Šediváci z Rigelu měli údajně s americkou vládou vlastní tajnou dohodu. Oplodňují ve velkém množství lidské ženy a později plody extrahují. Mnoho biologického materiálu získávají při už vzpomínaném mrzačení dobytka. Navíc je známo, že se dopouštěli i mrzačení lidí. Tento materiál byl prý nalezen na jejich ztroskotaných lodích a vypovídají o tom i jejich oběti uvedené do hypnotického stavu. Existují zdroje, které uvádějí, že jsou našimi přáteli a že jsme s únosy souhlasili. To je ale vysloveně lež. Šedí na lidstvo jednoduše pohlížejí podobně, jako přistupuje lidstvo ve většině ke zvířatům. Jsou všichni šedí zlí? Zeta šediváci se dělí do dvou skupin. Jedné k lidem o něco tolerantnější a ta druhá má zájem zemi kolonizovat a dobít. Tvrdí se, že šediváci mají jednu základnu na zemi, u Aleutských ostrovů. Tito šediváci nemají žaludek, přijímají potravu kůží nebo otvorem pod jazykem. Nereprodukují se sexuálně, ale klonují a problém tohoto množení spočívá v tom, že každé další klony jsou slabší, mají lepší technologie než lidé, ale spirituálně a sociálně jsou za lidmi opoždění. Zdali existují či ne, je otázkou, na kterou snad někdy v budoucnu odpověď najdeme. Jedno je ale jisté. Na naší planetě existují vyprávění, různé staré jeskynní malby a artefakty, které jakoby přesně popisovaly šedivé mimozemské bytosti malého vzrůstu. A nesmíme zapomenout na výpovědi v hypnóze, kdy oběti únosů do UFO velmi zřetelně udávají podobný popis. Závěr o tom, jestli tedy existují či ne, necháme jen na vás. My bychom je nejdřív museli vidět na vlastní oči, ale i tak si ponecháme 5% ze 100 na možnost, co kdyby. A teď už se podíváme na záběry z celého světa, které mají zachycovat jak nová UFO na kameře, tak právě zmiňované mimozemské bytosti. Mohou být pravá? Posouzení je na vás.
Вот его там нашли, короче, ну, смотри. Пойдем. Где смотри, нашли? Ну, вон, видишь. Сейчас сюда проходим, смотри. Вон оно, сука, безобразие лежит. Сейчас, погоди, поближе-то. Да вот, блядь, часа два назад, хуй, собака, хуй, унюхала, сука. И все, хуй, думаю, что за, хуй, лежит, смотри, за... Бывший. Да я, хуй, погоди, смотри. Вообще, блядь, опять, что за нахуй ты это? Ну, да понятно, что дохлый его. Да хлеб, короче, лежит. Да, она не наша планета. Полнейшая дохлеть. На планетяне. Ноги или нету? Загрызли, наверное. Ну. Вообще как это непонятно. Оно же, наверное, с неделю лежит, наверное, тут. Но... Если не больше. Dámy a pánové, doufáme, že jste se ze záhadami života opět bavili. Co si o šedivých malých mimozemšťanech myslíte vy? Existují? No a co videa z celého světa? Jaké jsou vaše závěry o jejich pravosti? Dejte nám vědět do komentářů pod videem. A teď už nám nezbývá, než se rozloučit. Pokud se vám video líbilo, můžete nás podpořit palcem nahoru, odběrem a zvonečkem. Případně můžete naše videa sdílet kdekoliv jen budete chtít. A my se už teď těšíme, až se s vámi příští týden sejdeme u dalšího poutače na video a video samotné. Tentokrát bude o tom, jak se v této době bránit vlivům strachu, propagandy a držet se v pohodě psychické i fyzické. No a do té doby se mějte jen a jen krásně a co hlavně, zdravě.